Takže vítám vás u konce první mise. A tady bude ten tank, jak jsem říkal. Už asi zasvětlím. Bože, to snad ne, nepřátelé. A teď se musím vážně snažit, jestli to se... Vidíte, ale to přišlo, on má úplně protřenou hlavu a ještě žije. Což mě jako překvapilo. Tank za chvilku dorazí. Tak jo. Tak. Ty máme... Oj. Oh, tank. No. Jo, dělali bombu, tak. Trošku dál. Ještě jeden. Šuš, to se. Zase. To už byl poslední, ne? Tak. První mise byla dokončena. Teď jsem moc nemluvil. Já si potom natočím informačku. No, jsme se splnili. Jo. Už jsem trošku rozehraný teda. A jak vidíte, on to je dost rozehraný. Teď bych měl dělat 6. misi. A jich je prej 8. Tady multiplayer, career data, nastavení se. A tady pokračovat v kampani. A když na to kliknu, tak pokračuju na ty další misi bez výběru. Takže to bych se asi s vámi jako s tou hrou jako budu ji natáčet, ale asi mulťák, protože jak vidíte, tady ta jedna mise nám zabrala 3 let's play jako mohli bychom to mít v jednom let's play, ale můj mobil mi úplně blbne, takže proto. A nevím, jestli mě vidíte, tak budu počítači, trošku, abych byl vidět. Tak.
asi to nebudu natáčet tu kampaň. Nebo jak chcete, ale vidíte sami 3. díl a to byla teprve první mise. A v 3. misi tam mi nešla, to jsem dal až na 10. pokus. Takže to by bylo taky kolik let produktivů. Takže asi ten mulťák. Ale ten mulťák je taky dobrý. Takže kolik? 5 minut. Máte, že s vámi takhle otáčím, ale no, tu kampaň nebudu točit. Jo, mulťák. Jako pochopte to. Tu kampaň se můžu vybrat, jak bude dlouhá. Ale u mulťáků to můžu vypnout, kdy chci, protože nepřijdete o nějaký ty animace, nebo prostě o něco. Takže ten mulťák by byl asi lepší na natáčení, jako u mě, protože jako 15 minut ty vole, můj mobil natáčí jenom. Takže jako to taky není nic moc. Takže asi bych se s váma rozloučil. Moc vám děkuju za odběry, za zhlédnutí. A vám ukážu. Tady vidíte 6 odběrů, 357 zhlédnutí. Za tady to vám moc, ale moc děkuju za tady tu podporu a doufám, že se mnou vydržíte i nadále. Takže prozatím se s vámi loučím a čau.